Na začátku měsíce vykopl dveře spin-off povedené taktické akce Door Kickers. Zatímco v původní hře jsme měli na starost pohyb a akce několika členého týmu zásahové jednotky a hra vyžadovala načasování aktivit a dobrý plán, spin-off Action Squad je v tomto ohledu trochu prostší. Jeden či dva hráči se v roli ozbrojenců vydávají zachránit rukojmí do budov obsazených padouchy. Action Squad je spíše než taktická hra taková 2D střílečka, ale pořád je třeba souhra obou hráčů při vpádu do místnosti a likvidaci nepřátel. Při všem tom vykopávání dveří je však třeba dávat pozor, aby zbloudilá kulka také nezasáhla rukojmí, kvůli kterému celou rošádu vlastně děláte. Odlehčenější kaučová akce je momentálně v předběžném přístupu, ale její stav je už docela slušný. Tři hratelné postavy, kratší úrovně a ne úplně lehká obtížnost dělají z Action Squad dobrou volbu, když si chcete zahrát střílečku, která není úplně bezduchá, ale zase vás za každou chybu krutě nevytrestá. Dívám se na tebe, Helldivers. Na Steamu stojí 12 eur a po dokončení se vydá i na další platformy. Zároveň od začátku měsíce máme tu čest z RPG Seven the Days Long Gone. Název má blbý, ale hra samotná za pozornost stojí. V kůži z lodi Teriala jsme převezeni na obří vězeňský ostrov, na kterém musíme najít ukrytou vesmírnou loď. Abychom takový úkol splnili, dostáváme do hlavy démona, který na nás dohlídne a v nouzi poradí. Ano, v tomto světě se míchá magie se sci-fi a funguje to docela dobře. Ostrov představuje obří otevřený svět, ve kterém plníme hlavní a vedlejší úkoly, blížíme se ve stínech, krademe artefakty, zabíjíme nepřátele, klademe pasti a také parkourujeme přes překážky a skáčeme po střechách. Pokud vám to zní jako Assassin's Creed, pak jste vlastně na správné adrese. Seven se v mega značce vzhlédlo a poměrně obstojně ji replikuje v izometrickém indie podání. Od začátku máte většinu schopností odemčenou a v průběhu hry se v nich zdokonalujete spíše vy než Teriel. Něco si však můžete vylepšit, k čemuž vám pomohou čipy poschovávané po ostrově, které zpřístupní i nějaké pokročilejší dovednosti. S nimi se tak můžete více profilovat jako tichošlápek, jako vrah nebo dokonce jako mág. Hra není bezchybná a občas pozlobí při rozeznávání krajů objektů. Zpočátku si budete muset zvyknout na odhadování místa, odkud už spadnete a kdy ještě ne. A stejně jako v Assassinech, i zde otevřený svět sebou nese množství legračních i rozčilujících bugů. Seven by určitě prospělo v preciznější ovládání, ale pořád se jedná o netradiční počin na indie scéně. A vcelku vlastně je velmi povedenou hru, která fandom izometrických RPG i akčních asasínů udělá radost. Po dlouhých měsících se konečně můžeme setkat se simulátorem pouličních protestů, který ukazuje vyhrocené historické situace z obou stran, tedy jak ze strany protestujících, tak i z očí ozbrojenců. Jedná se vlastně o real-timeovou strategii, ve které se za protestujících snažíte obsadit nějakou pozici, za ozbrojence zase vyhnat rebely mimo oblast a zničit jejich stany. Pomůžete si přitom nejen rozmisťováním jednotek, ale i užíváním některých nástrojů. Po policii můžete házet kameny, dělobuchy, případně i molotov. Demonstranty zase jde uklidnit obuškem, pokrobit pepřovým sprejem, gumovými střelami, případně i těmi skutečnými. Sociální média pak demonstrantům umožňují přivilat si posily, léky zase pomohou proti účinku pepřáku. Před hrou si zvolíte, jaké nástroje si sebou na demonstraci vezmete, ale musíte uvažovat rozumně. Různé zbraně mají různý vliv na druhou stranu a obecně se snažíte útočit, ale ne až moc. Nepřiměřený útok může totiž překročit hranici, která vyvolá nepříčetnost a tvrdý odpor protistrany a ta může brutálně reagovat. Stejně jako při skutečných demonstracích nechcete, aby akce přerostla v nepokoj, který neuřídíte. Balancováním mezi nenásilnými a drsnými akcemi tomu můžete předejít a snažit se splnit svůj úkol. Hra počítá všechna zranění a zatčení a podle průběhu demonstrace se na konci úrovně dozvíte, jak o akci budou psát média. Byli jste v právu, nebo jste šli jen rozbít město? Kampaň hráče zavede do nedávných protestních akcí a nepokojů, které si pořád pamatujeme a působí tak velmi osobně. Arabské jaro, Occupy protest v Barceloně, masivní demonstrace proti stavbě železnice v Itálii a další už jsou ve hře v tuhle chvíli. Další ještě přibydou časem. Hra je totiž v early accessu, ale víc v plné podobě by už měla na jaře. Rozhodně se ale už teď jedná o unikátní RTS, která nemá obdoby.
Hry od jednočleného studia Zektronix jsou vždy trochu speciální a vždy v podstatě o tom samém. Ať už je to Space Camp, Infinity Factory nebo nový Opus Magnum, vždy jde v podstatě o programování. Tentokrát budeme vytvářet alchymistické stroje, které spojují prvky a přetvářejí je v požadovaný výsledek. Každá z úrovní je v podstatě puzzle, který však nemá jedno řešení. Na hráčích samotných je přijít na způsob, jak vytvořit požadované výtvory a udělat to podle sebe. Hrou vás provází dramatický příběh o alchymistech a jejich tajemstvích a dlouhověkost Opus Magnum zase zajistí propojenost s workshopem, kde můžou hráči sdílet vlastní puzzly a snažit se dosáhnout nejlepších výsledků na světovém žebříčku. Na Steamu hru pořídíte za 20 eur. Ještě před svátky vychází konečně netradiční puzzle hra Gorogoa. Ta připomíná ilustrovanou knihu a právě pomocí obrazu je na nás řešit hlavolamy a posouvat se dál. Hra se odehrává na mřížce 2x2, kde najdeme čtveřici políček. Na nich jsou určité obrazy, které můžeme posouvat na jiné pozice a vytvářet tak mezi políčky nová spojení. Některé obrazy lze individuálně prozkoumat hlouběji, jiné mají více vrstev, které můžeme přesouvat na další políčka a vytvářet pro ně nový kontext. Propojené obrazy většinou přehrají animaci, která ovlivní stav na jiných políčkách či posune příběh dál. Ten ostatně vypráví o příšeře a chlapci, který se rozhodl jí najít oběť. Gorogoa vychází po 3 letech odkladů zapříčiněných dramatickým rozšířením hry a potřebných ručně kreslených animací. Kromě Steamu by se měla objevit i na dotykových zařízeních a snad se dočkáme i samostatného soundtracku, o který se postaral vždy fantastický Austin Wintry. Tiny Metal na sebe upozornil jako ta hra od Sony, která vychází na Switch. To ale není úplně přesné označení. Tiny Metal je výsledek úspěšné Kickstarterové kampaně, která chtěla vytvořit následovníka vojenské tahové strategie Advanced Wars. Japonští výváři připravili roztomilou válku, ve které posouváme jednotky po čtvercové mapě a snažíme se zničit nepřítele ze strategicky výhodných pozic. Útok jde lépe ze stran, či dokonce ze zadu. Některé jednotky jsou účinnější proti jiným. Ve skupině se útočí líp, města je dobré obsadit, do lesa vozidla nemohou, na kopcích se dobře brání a v případě potřeby trn z paty vytáhne hrdinská jednotka. Prostě všechno je na svém místě, pravidla jsou známá a na hráčích je hledat ideální pozice, odkud útočit a nenechávat si příliš odkryté slabiny. Tiny Metal vypadá jako stělesnění přání hráčů, kterým Advanced Wars chybí. Hra by měla mít zhruba 20-hodinovou příběhovou kampaň a vychází už 20. prosince, a to jak na PS4, tak na Switch i Steam. V průběhu prosince ještě vyjde nová hra od Dead Game Company, tvůrců Flower a hlavně Journey. Tentokrát však nejde o hru pro PlayStation, Sky vyjde exkluzivně na zařízení s iOS. Hráči ve hře budou prolétávat nad mraky a sbírat světelka společně až se 7 dalšími hráči online. Zní to tedy stejně prostě jako Journey, ale kdo Journey hrál, ví, že jednoduchý koncept nemusí být vůbec na škodu. Bude zajímavé si zahrát hru od společnosti s takovým renomé na iPhonech a iPadech. Na Apple TV Sky dokonce poběží v rozlišení 4K, takže mám nakonec takovou malou prosbu. Jestli Apple TV máte, rozhodně mi dejte vědět v komentářích, jak to na televizi vypadá.